177 dní stavěli pouze holýma rukama luxusní dům uprostřed pralesa. Děkuju za video. Co tam jako tlučou? Koukněte se. What? Co to jako bude, až to bude? To vypadá hrozně hustě. Okej, to nejpá vůbec jako nějaká stavba, co postavíte rukama. To vypadá jako stavba z budoucnosti, tohle je hrozně cool. Jestli tohle fakt postavíte, jak to bude hustý, co to tam mají za dobrý jídlo, to vypadá taky dobře. What? To nevěřím, že postaví. Nevěřím tomu, že tohle někdo dokáže postavit. Tomu fakt nevěřím. To je fake. To je určitě fake, to tam nebude. To je jenom, to je clickbait. Uvidíme na konci a podle mě to nezvládnou. Už jdou na to, tam mají nějaký zvířata. Co to je za zvířata? To je zvířata jako jí, nebo co s nima dělají? Co s těma zvířatama jako dělají? Koukněte se. Už jdou někam v přírodě, někam mají namířeno, vůbec nevím kam. A co tam jako budou dělat? Kam jako v přírodě jdou? Kam jako v přírodě jdou? Kam jako jdete? Koukněte se, oni jsou někde v lese. Oni jsou někde v lese. A sečou prostě trávu, nevím proč jí sečou, jako asi si chtějí udělat prostor. Proč to nevezmou sekačkou normální? Oni asi sekačku nebají, protože sekačka takhle v přírodě fungovat nemůže, na to potřebujete elektrický proud. Elektrický proud jen tak nemáte, takže chápu, že to nedává moc smysl, no. Koukněte se na to. Koukněte se na to, oni to prostě sečou rukou. Oni to prostě sečou rukou. O můj bože, to je hustý. To je hustý, co prostě jenom rukou dovedou. Koukněte se, co prostě jenom rukou dovedou. Posečkají trávu, udělají si prostor, jo, dají to pryč. S tou trávou můžou něco udělat, třeba to dát nějakým zvířatům na jídlo nebo tak něco, i když tady všude trávy dost pro všechny. A už tam mají takový plácek, štveratý. Oni dostali asi nějaký Minecraft house, je to štveratý, nebo nevím. Nevím, proč je to nějak štveratý. By se dostavit nějaký Minecraft house. Uvidíme. A co budou dělat? Už tam mají zapíhlý tyčky, ty tyčky asi značí prostředek. Už mají klády, proč tam není vidět, jak to dřevo sekali, mě by zjímalo, jak to sekali. To tam bohužel není vidět, no, jak to posekali. Co budu dělat dál? Hodně dřeva si tam nosí, to bude potřeba tolik dřeva. Na co je potřeba jako tolik dřeva? Na co je potřeba jako tolik dřeva? Koukněte se, kolik dřeva tam dávají. Koukněte se, kolik dřeva tam dávají. Mají ho fakt hodně, mají ho fakt hodně. To dřevo je strašně moc. A co s ním udělají, co s ním jako budou stavět? Co s tím dřevem jako udělají? Co s tím dřevem jako budou dělat? To budou stavět ten barák, to musí prvně nasekat, nejsou ty klády moc dlouhý. Nejsou ty klády moc dlouhý na to, aby s tím něco postavili. Já si myslím, že jsou, ne. Ty klády jsou hrozně dlouhý na to, aby s toho postavili barák. Nebo až moc do vzduchu, si myslím, že to bude prostě divný. Ale uvidíme, co je ta díra zač. Co je jako zač ta díra? Už tam nesou nějakou první kládu. Kam ji jako dají? Kam tu kládu jako dají? Oni to dávají na stojato. Můžete vidět, že si udělali prostě díry, do kterých dávají ty klády. A ta kláda bude stát, to se nepřevrátí. Jako já chápu, že možná když nebude foukat, tak to bude v pohodě, jestli trošku zafouká vítr, tak to spadne, ne? Koukněte se, kolik tam toho mají. Koukněte se, kolik tam těch klád mají. Mají jich tam fakt hrozně moc. Mají jich tam fakt hrozně moc, to nemyslíte vážně. To nemyslíte vážně, kolik těch klád tam mají, oni to teď budou sloukat s dřevem dohromady, bych řekl. Asi oni to tím dřevem budou sloukat dohromady. Koukejte na to. Už to pomalu stloukají a dělají prostě takový placky ze dřeva, jakoby z dřevěných desek, nebo spíš z dřevěných klád a udělají prostě takovou zeď, jo, to všechno to asi navrtají, si myslím. Mají dokonce i domácí hřebíky, ty hřebíky jsou prostě ze dřeva, nejsou ze železa, jsou to prostě po domácku vyrobený hřebíky ze dřeva, což je jako dobrý, to cením, že si vyrobili domácí hřebíky, že nepoužívají koupený. Protože to fakt jakoby hodně přírodní a pak se to celý může rozložit. Ty železný hřebíky by se rozkládaly hrozně dlouho. A tyhle ty zedřáty podle mě se rozloží třeba během pár týdnů. Ale zase nevydržíte stavba pak tak dlouho, když jsou tam dřevěný hřebíky, bych řekl. No uvidíme. Co budou dělat? Už to mají takhle vysoký. Jak to jako postavit, abych se tam bál vlézt? Fakt jako reálně bych se tam bál vlézt, protože to nejpá vůbec stabilně. Nebo jako, je to asi hodně stabilně, tam fakt hodně těch dřevěných klád. Ale zároveň. Proč tam byl střih? Proč tohle nebo vidět, jak to staví? To mě fakt zajímalo, jim to trvalo, to muselo trvat aspoň týden. Možná i díl, možná i několik týdnů. Tohle nebylo postavený rychle, to trvalo docela dlouho, než tam všechno zatloukli. A to se úplně klepe, koukněte, jak se to klepe. Koukněte, jak se to klepe, to se klepe fakt hodně. To se fakt klepe dost. Jak fouká ten vítr, tak se to docela dost klepe. To nejpá vůbec příjemně. Jako já bych se bál tam nahoře stát. Dokud to nějak nespevní, tak bych tam doopravdy nechtěl být. Oni to jako podle mě s časem zpevní a teď je teprve začátek té stavby, takže to ještě není moc zpevněný. Uvidíme za chvilku, až to zpevní. Už tam tlučou mnohem víc hřebíků. Koukněte se, dávají tam fakt mnohem víc. Už začíná vypadat k světu, jo, fakt už začíná vypadat trošku k světu, takže na to vypadat líp, ale pořád tam je podle mě málo hřebíků, je to málo zpevněný, abych to ještě zpevnil o dost víc, fakt o dost víc bych to zpevnil.
ať je to prostě mega pevný. Uvidíme, co tam přidají dál. Oni dělají střechu. Mě by zajímalo, kde tam jako budou bydlet, protože zatím tam jsou jenom prostě desky. Takový stěny, ale nevím, kde tam budou bydlet. Jak musí vrtat ty hřebíky ručně, to je hrozně otravný. Vemte si, jak dlouho trvá, než vyvrtáte jednu díru na hřebík. A těch hřebíků je tam třeba v každé kládě 10, 20. Takže fakt hodně tvrdá makačka. Zatloučil tu tam. A podle mě tady tohle je jakoby úplně vrchní střecha. A v tom mezi prostoru, jak vidíte, tak budou spát, budou tam mít třeba postel. A budou tam mít ještě nějaký další věci, no. To je pár hodně dobře. Už začíná pár fakt dobře, už to vypadá docela stabilně. Jako nelíbí se moc, jak to stojí na jedné kládě, abych tam radši dal třeba tak trojitou kládu nebo čtveřtou. Tam do toho druhého rohu, nejenom jednu. Podle mě se s tím šlo trošku víc vyhrát, ale oni se s tím teď moc hrát ještě nechtějí. Udělají to možná až později, nebo ne, to možná nedají vůbec úplně pryč, aby takhle by lítalo, to by bylo docela cool. Koukněte na to, oni tam mají schody nahoru, bez tam chodit schodama, to je dobrý, že ne žebříkem, ale schodama. To je docela fakt dobrá vymoženost, protože když tam chodil s žebříkem, tak by to bylo trapný. Ale i ty schody postavit musel dát strašně moc času. Jako jak dlouho zabere postavit takhle velký schody, podle mě dost. Jo, podle to není vůbec hračka takhle postavit schody. Fakt cením, že si s tím jako dají práci. Nesou nějaký další kusy dřeva. Co to jako nesou za dřevo? Co jako nesete za dřevo, borci? Počkej, co to jako mají? Nesou takový ty, jo, to jsou, tomu se říká, myslím, koza, na tom se řeže dřevo, takže oni budou tuhle tu kládu řezat na poloviny. No, co s tím budou dělat? Co s tím budou dělat? Budou to řezat na polovinu? Co s tím udělají? Jo, oni to řežou na půl, proč to jako řežou na půl? Proč jako řežou, ne, oni to řežou na malý desky, oni si to dělají malý plátky. Ta pila tady pá hustě. Jestli tu pilu vyrobili po domácku, tak jsou neskuteční. Ta pila je hodně dobrá, ta pila je fakt hodně dobrá. Koukněte se, to je prostě pila vyrobená z nějaké desky dřevěné. A v tom, nebo spíš z nějaké klády, a v tom je prostě napnutá taková ta pilová deska. Nebo ta pilová ostří. A už to nosí nahoru, koukejte na to, už nesou nahoru první desky a z těch desek podle mě udělají strop, no. To bude hodně dobrý, to bude podle mě dobře vymyšlený, to bude podle mě dobře vymakaný. Si jde si udělají strop, aby tam neteklo a uvidíme, co budou dělat dál. To vypadá skvěle, to vypadá, jako jak se to třepe skvěle nevypadá, ale jinak to vypadá docela dobře. Jo, tak se to třepe není moc hezký, to vypadá docela děsivě, já bych se tam fakt bál být. Fakt bych se tam bál být. Koukněte na to. Koukněte na to. O, už to tam budou skládat, už budou dělat asi i podlahu, ne? Podle mě budou dělat už i podlahu. Nebo uvidíme, co budou dělat teď. Budete dělat podlahu, nebo co budete dělat, borci? Co máte v plánu dělat? Co máte v plánu dělat? O, proč tam to nosí tolik? Strašně moc tam to nosí. Fakt strašně moc tam to nosí. Strašně moc. Strašně moc. Tak tohle je fakt hustý. Už to budou vyskládávat, nebo co budou dělat teď? Všechno to tam musí nanosit, jako nejlepší bylo to tam dát třeba nějakým výtahem nebo jeřábem, ale tohle oni samozřejmě nepoužívají, protože oni, jak jsem říkal, používají jenom prostě 100% přírodní věci, jo. Jeřáb tam nehledejte, elektřinu tam nehledejte, výtah tam nehledejte, prostě vůbec nic. Prostě vůbec nic takového tam nenajdete, takže všechno děje jenom rukama. Další kládu nesou. Koukejte na to. Nebo ne kládu, to je prostě deska spíš. Oni to úplně celý vyskládají deskem, tam je prostě reálná podlaha, tam strašně málo místa. Strašně málo místa, koukně, tak musí být zoholí. Jako tam je to dobrý na spaní, že se tam vlezete a budete spát. A rozhodně tam nemůžou mít třeba kuchyň nebo nějakou takovou místnost, kde budou chillovat, co tam nevleze na 100%. Aby museli chodit takhle po čtyřech, to není dobrý. To fakt není dobrý. Jako je to dobrý, že je to takhle vysoko, takže vás tam nenapadne třeba nějaký nebezpečný zvíře, protože oni to staví někde, nevím kde to je, v nějakým deštným pralesu, vypadá to tak, nebo někde prostě v Africe, buď to je, nebo v Brazílii. Jestli to někde v Brazílii, deštný prales, to spíš ne, asi tam jsou docela nízký strom, jak můžete vidět, takže tohle asi spíš někde v Africe. Takže tam můžou být dost nebezpečný zvířata, bych řekl. A dělají hodně dobře, že to staví takhle vysoko, protože je to bezpečný. Jaký zvíře vám vyleze takhle vysoko? Žádný, takže třeba je to dobrý proti tigrům, proti, i když zase oni můžou být po těch schodech tygři teoreticky, takže nevím. Možná třeba spíš proti hrochům to může být dobrý, nebo proti slonům, sloni tam taky nevylezou. Koukněte se, no i když tam dají nějaký dveře třeba zavírací, tak tam nevylezou ani sloni, což by bylo úplně ideální. Ani tygři. Kdyby tam nevylezou ani tygři, by to bylo úplně nejlepší, protože jakoby tygru bych se docela bál, kdybych měl bydlet tady v takovéhle přírodě. Už to tam zavrtávají, paráda. Jak mě zjímá, to tak může být vysoký, to je třeba tak aspoň 10 metrů, možná i víc, a to prostě postavili jenom rukama za pomocí nějakých tyček, co našli v přírodě, co uřízli klády a udělali tohle, to je fakt neskutečný. Teď jsou nějaký další dříví, tohle jsou takový tenký, tohle nějaký rákosí spíš než úplně dříví.
S tobou podle mě dělat strop, s tobou dělat strop. Jo, to je takový materiál úplně na strop. Ideální. A kolik to nosí, koukněte kolik to nosí. Koukněte kolik to nosí. Kolik to jako mají. Kolik toho jako mají. Kolik to přinesl, oni to přinesli úplně tunu. Oni to přinesli strašně moc, už to tam zatloukají. Počkat, to tím jako pokryju celý ty desky, to nemusíte vážně. Jestli tímhle chcete pokrýt úplně všechno, tak jste se zbláznili, borci. Oni tím chtějí pokrýt úplně všechno, když vy nejste normální. Vy fakt nejste normální. Oni jsou úplně šílení. Oni jsou úplně šílení, jestli tímhle chtějí pokrýt celou plochu, tak já se asi zblázním. Já se asi zblázním, že tím chtějí pokrýt všechno. To není normální. To potřebuju strašně moc. Ale mi to bude teda hrozně dlouho, protože mají nejenom jednu stranu, mají raz, dva, tři, čtyři strany na jedné té desce a čtyři na další, nebo jakoby na té platformě, takže osm stran takhle mají pokryt. Jakoby ty boční jsou krátký, ale tady ty přední jsou fakt velký. Už to pokrývají, vidíte to? Už to pokrývají. Už to pokrývají. Pokryjte to pořádně, zaberte, pořádně si makněte. Makněte si pořádně. A už makají dál, dávají tam další hřebíky dřevěný. Ty dřevěný hřebíky jsou fakt dobrý. Už to je pár mega dobře, jak můžete vidět, už mají pokrytou tu přední stranu, ještě poudělat tu zadní. Ale je to docela dost povedený, jako. Dobrá práce, jsou hrozně pracovití. Fakt cením, jak oni jsou hrozně pracovití, ty týpci. Dávají si strašně moc záležet s tou prací, strašně moc. Co budu dělat dál? Proč to nosí nahoru? Proč to jako nosí nahoru? Proč to nosí nahoru? Co s tím jako dělají? Co s tím jako mají v plánu? Nesou to nahoru. A zatloukají tam další. Oni mají ty hřebíky v puse, ty dřevěný. To je hodně nebezpečný, to nedělejte určitě. A zatloukají tam všude ty hřebíky. Oni to pokrývají i nahoře, abych se bál, že bych spadl. Hrozně bych se bál, že bych spadl. Vemte si, jak jste vysoko a nic s čím se nejistí, je to hrozně nebezpečný. Takže tohle jsou asi profesionálové, co se tím živí, že staví takhle stavby ve výšce. Jako zatím tady pár dosá dobře. Co budou dělat dál? Co se chystají dělat teď? Jo, oni obloží ten celý ten vršek, musí obložit, aby tam nefoukalo, aby se tam mohli třeba skrýt před deštěm. No hlavně před větrem, a ne jak tady často prší, podle mě asi docela často, protože tady ta tráva, že je hodně zelená, není vůbec suchá, takže tam asi je nějaký období dešťu docela častý. A teď už jdou dělat strop, jo už dělají strop. A strop dělají z desek, takže dělají strop z desek. Fakt jsem nečekal, že budou dělat i strop z desek, strop bych spíš čekal, že budou dělat z něčeho jiného, ale dělají to z desek. A už to celý pokrývají, koukejte na to, úplně všechno. Pokryjou to deskama. Paráda, jen to pokryjte. Jen to všechno pokryjte, dělejte. Už chybí jenom posledních pár stěn a budou to mít. To vypadá mega dobře ten vršek, to vypadá prostě jako nějaká dřevostavba. Třeba nějaká chata tady v Česku, to ani nejpadá, jako kdyby to stavili někde uprostřed ničeho. To vypadá fakt hezky, jako fakt dobrý. Ještě musí zatlouct pár hřebíků a budu to mít, to vypadá fantasticky. Zajímá mě, jak se to jako vybaví. A jak se tam bude třeba hýbat vevnitř, protože vevnitř je hrozně málo místa, si myslím. Uvidíme, jsem zvědavej. Jsem fakt zvědavej. Už to máte, borci. To se ani neklepe tolik. Čekal bych, že se to bude klepat mnohem víc, to je docela v pohodě, drží to docela stabilně. Jako musí chodit takhle skloněně, to je úplně hrozný. Vemte si, jak tam mají málo místa. Hrozně málo místa tam mají. A už jdou dolů, běžte dolů, jen běžte. Běžte se pořádně projít, zasloužíte si to. Fakt si zasloužíte si odpočnout, chvilku se projít, jo. Dát si pauzu odstavění a už toho se půjdu nějak vybavit, si myslím. Mě zajímá, jak to vybaví. Běžte, nějak to vybavte. Co tam jako udělají? Už si koukají, jak to skvěle postavili. Postavili jste to fantasticky, jo. Máte právo na to z toho dostatečně prohlídnout. Můžete si to dostatečně prohlídnout a kochat se tím, co jste postavili. Je to nádherný, co jste postavili. Co budou dělat dál? Co jako budou dělat dál? Oni tam nesou jídlo. Oni tam budou jíst? Co jako mají za jídlo? To mě zajímá, co si dají. Koukněte se, co mají za dobrůdky. Oni mají nějaký salát. Oh, ten salát vypadá fakt fantasticky, ten bych si klidně dal taky. A ten výhled, vemte si, jak si budou pochutnávat. A s jakým výhledem budou jíst a pít. To je skvělý, to je fakt skvělý ten výhled. Mají tam nějaký čaj asi v konvici a pak tam mají nějaký salát. Cool, to vypadá skvěle. To vypadá fakt skvěle. Jen si dejte ten salát. Oh, už si hodujou a to mě zajímá, jak budou spát vevnitř, protože tam mají strašně málo místa. Takže jestli se jim tam podaří vyspat, tak to bude skvělý.
To bude fakt skvělý, jestli se jim tam podaří vyspat. Už si dávají i rýži a mají tam rajčata, mají tam pak ještě mrkve, mají úplně všechno, co je potřeba na takový dobrý salátek. Mají fakt úplně všechno, co je potřeba. A co to je za omáčku, to je pak hrozně dobře, ta červená omáčka, to bych si dal. Grilovaný kuře, rýže, omáčka, zelenina, rajčátka a prostě všechno. Všechno, co potřebujete, jen si dejte a zajímá mě, jak se půjdu vyspat. Jako už si podle mě zasloužíte i odpočinek, borci, protože jste si dali fakt záležet. Co budu dělat dál, už půjdu spát. Dávaj si rýži. Jen si dejte. Mňam. Po té práci si to fakt zasloužíte, jako musím říct, že jste odvedli fakt dobrou práci, takže zasloužíte si jídlo. Už si dávají a co budu dělat dál? Půjdu spát do té díry. Jako líbí se mi, jak to se tam chodí přes strop. To je dost takový originální, že se chodí někam takhle přes strop. Co budou dělat? Už se stmívá, už byste mohli jít spát. Už jdou, koukněte se. Oni budou spát na střeše, oni se protahujou. Oni cvičí. Oni jako cvičí, nebo co dělají? Co dělají za cvičení? Už jdou dolů, koukejte. Ukažte interiér, jak vypadá, myslím, jak to vypadá vevnitř. Bude tam vidět interiér, nebo ne? Ten bych chtěl vidět ze všeho nejvíc. Ukažte mi ten interiér. Jak to tam vypadá? Ne, oni už jdou prostě spát. Jestli vy chcete takovýhle barák, tak klikněte na tlačítko lajku a nakupujte nám pouchaše.cz.